Druhé kolo C Tour, Martin Dředina, Marcel Bujfaluši, vítěz, druhé místo. Gratuluju. Díky. Gratuluju. Dík. Marcel, jak to, že není první? No tak pro mě je úspěch už to finále, myslím, že mimo Masters to bude první finále. Fakt? Nebyl jsi kde jinde než na Masters? Ne. No a tak že... v průběhu turnaje jsi tam schytal pohod. Ty jsi docela až v pohodě vlastně, že jsi jako zapotil až teďka pořádně? No, tady jsem se už zase nezapotil. Už se zase nezapotil, no tak předtím jsi měl... Předtím jsem měl Matěje, Martina Dvořáčka a Vaňouse. Vaňouse, takže Martin Dvořáček předpokládá... 3-0, ale všechno to bylo relativně... Dobrý. Super. A co bys vytkl sám sobě? Už tam něco... Nevytkl bych nic, ve finále jsem narazil na někoho, kdo je tak o několik úrovní výš, takže tam jsem se snažil samozřejmě, ale... Tak naopak pochválit se, fyzička, technika. Dobrý, já jsem spokojený. Dobrý den. Skončilo to brzo a jsem spokojený. Super, díky moc. Přestavka vydělaná. No. Ale druhé C tu, druhá výhra. Předtím jsem tě neviděl taky na C-čkách, že bys to nějak objížděl, aspoň ty ostravské. Byl jsi někde, ale něco mimo Libu hrál jsi? Myslím, jsem nebyl nikde. Nebyl jsi nikde? Myslím, vůbec nikde. Momentálně máš jako 100% úspěšnost? Dá se to tak říct. Čeká tě ještě pár turnajů na C-čka, ho dáš jako mít 100% úspěšnost? Nevím, jak se dostane po 65 nebo kolik, tak už si dobře. Víš, jaká to jsi v žebříčku? Teď se myslím, byl vlezeš se na dělat. Jako 130, ale nevím, kolik to dá teďka. A bys třeba jako jednou nemusel prohrát, že jo? Celé, jako dát si to z kreška, když jsi řeš a mohl hrát dál. Uvidíme, jestli to ještě vyjde na nějaký turnaj. Ok. V průběhu turné jsi tam na koho tam narazil? Tak měl jsem tam dvě slečnější podné takové. Jo, takže gentlemanský sport? To ani, no ne. To jako samozřejmě taky, ale hráli dobře, takže to není tak, jako, že bych se nezapotil. Hráli fakt dobře, takže to jsem si zahrál výborně. A zápas s Martinem Sládečkem, minule to bylo 3-2. Minule to bylo 3-2 v semifinále tak nějakým záhadným způsobem a dneska to bylo 3-1, ale dneska jsem si víc věřil. Víc si věřil, a jako netrénoval jsi přímo na něho? Ne, já jsem netrénoval vůbec. Netrénoval jsem. Hrál jsem jenom ligu. Už Martin jako si právě taky věřil, cítil se dobře a jako je překvapený z toho výsledku. Tak já jsem měl dneska nové rakety úplně, sice jsem s nima ještě nehrál, ale měl jsem nové rakety, takže asi se jde dobře. Tak v tom to bylo, já jsem neměl tu novou raketu. Tak no tak to řekne fajn, ne? Vezmem nové? Ne, ok, jo. A že bychom se všichni novou raketu dostali do mě. Ne všichni, já žebříčkovi. Díky moc, papi. Díky taky. 9.11. Třinec, další kolo.